V Makedonii jednají už druhý den vysocí důstojníci NATO a jugoslávské armády. Jde o podrobnosti kolem stahování jugoslávských ozbrojených sil z Kosova. Úspěch by měl znamenat i přerušení vzdušných úderů NATO proti Jugoslávii. Podle zatím posledních signálů ale jednání vázne. Jugoslávská strana prý rozhovory záměrně protahuje. Místem setkání generály obou nepřátelských táborů byla tentokrát francouzská základna Aliance asi 15 kilometrů od srbské hranice. Očekává se, že jugoslávská delegace podepíše několikastránkový dokument, který stanovuje podrobný časový plán i trasu odsunu asi 40 tisíc jugoslávských vojáků a srbských policistů z Kosova. Dosavadní rozhovory jsou představiteli NATO hodnoceny jako velmi konstruktivní. Uskutečňujeme obě linie naší strategie, tedy vzdušné údery i přípravy k realizaci mírové dohody. Aliance podnikla během noci několik vzdušných útoků výhradně proti cílům v Kosovu. Hlášeno je ostřelování měst Priština, Peč a Prizren. Příhraniční území Albánie bylo znovu terčem jugoslávské dělostřelecké palby. Myslím, že dohoda nebude mít pro kosovské Albánce zvláštní význam. Boje jsou v posledních dnech stále silnější. Miloševič povolal čerstvé síly z Bosny, jsme pod těžkou palbou. Šeli zneužít situace při stahování jugoslávských jednotek ve svůj prospěch. Josef Vtorek, televize Nova. S blížícím se koncem války vyvstává v Jugoslávii řada otázek. Největší problém představuje návrat uprchlíků zpátky do Kosova. Odhaduje se, že náklady s tím spojené dosáhnou 100 milionů dolarů. Hlavně kvůli zimě má být přesun uprchlíků co nejrychlejší. Mnoho lidí je na tom fyzicky a psychicky špatně. Na zdraví mužů se krutě podepsalo srbské vězení. 3 hodiny nás byly, pak říkali jděte ke Clintonovi. Zatímco probíhala mírová jednání, strhla se v uprchlickém táboře o 10 kilometrů dál bitka. Jeden z uprchlíků poznal v táboře Roma, který prý pomáhal Srbům zapálit jeho dům. Strašně rychle se začaly prát a ostatní se přidali. Museli jsme zavolat policii. Za rok a čtvrt opustilo podle humanitárních organizací Kosovo přes 1 milion lidí. O mnohé z nich se nyní starají albánské rodiny, sami často velmi chudé. Zuzana Janovská, televize Nova.